Ahoj, já jsem Xerogavi a Zusa, vítám vás u dalšího komentovaného replay a tentokrát to bude další komentovaný replay, kde se mi podařilo dát rasiniajskou medaili nebo medaili rasiniajských hrdinů neboli 7 kilů. Bude to už druhá s objektem 140, už jich mám na 10. týru hrozně moc. Ještě pravděpodobně zítra, nebo dokonce dneska, vyjde ještě jeden komentovaný replay s další rasiniají a to bude s grillem, bude to taky druhá na grillovi, už druhá na grillovi na tomhle channelu a tyto dvě rasiny byly během 3 dnů, myslím, odehraný, takže mám docela štěstí na ty rasiny. Každopádně jsme na mapě Ztracený chrám, řídím z objekta 140 ještě v peči 3.5, kdy nebyl zprasený a neměl úplně na nic penetraci a všechno. A rozhodli jsme se teda s mým četařem a spolu s ostatníma klukama z týmu jet sem doprava, což je dost ideální flank na metka. Nicméně tady jsme potkali hned to STBčko, který aspoň trošku vědělo, co dělá. Každopádně jsem si na něm zabezpečil svůj první kill a nyní dávám ránu do té 54 a budu mít štěstí, že on se, nebo že on mi ho nikdo nevyžere. On se pokusil odjet, nicméně to píknul zpátky, já jsem ho ještě plásnul. Tak, tady STBčko je. Nicméně Jacht Tiger je důležitější hrozba, protože má brutální DPMko. Nyní se teďka dostal do situace, kdy byl na ránu, tak jsem se ho vyžral. Byl mi třetí kill už takhle brzo, minutu a půl po začátku hry. A nyní jsem si počkal trošku srapsky na ten kill na to STBčko. Tady jsem psal týmu jakože raz otazník, jestli mi nechají killy. No a nyní se o tu medaili postará obzvláště můj četař, který mi teďka hodně pomůže. Já si nabiju golda, najedu na tu E75, plácnu jí to do spodního plátu, můj pátý kill, a nyní potřebuji jenom čekat, aby mi nastříleli toho centa. Sám jsem mu dal ráno, nicméně teďka udělám chybu, budu dost neopatrný a skoro na to umřu, protože on mi to vysvětlil hešem. A já jsem mu nechtěl dávat ránu, protože by ho pak někdo mohl dorazit. Viděl jsem, že se čitař už valí a že se může nechat ještě klidně trefit. Takže tam čitař jede, že ho nastřelil, tak aby byl pro mě na ránu. Zajistil si svůj 6. kill, neboli už teďka bych měl půlovou medaili, teďka jenom píšu, ať mi už nechají tu 7, protože teďka by mě to už fakt naštvalo. Ačkoliv to byl zase takový hodně vyžraný rasiny, tak jsem vám chtěl jenom ukázat, že je fakt lehký dát tu rasiny i na 10, pokud tým nebo čitař trošku spolupracujou. Tady jsem se bál, dal jsem ránu, nebo spíš jsem najel na tu E7 a bál jsem se, že tady po mě pojede a zabije mě, a teď už byl na ránu. Já jsem dal low roll a teď už jsem se klepal, jenom aby ho nikdo nedorazil, což se naštěstí povedlo, že jsem ho dorazil já. Takže druhá třída válečník rasejnej a zásadní přínos, protože já jsem dal těch 7 kilů. Takže další rasejnej, doufám, že se vám toto video líbilo. Na obrazovce teďka vidíte další rasejnej, které již se nachází na mém kanálu, ať už například s grillem, s Jachpanstrem E100, nebo ještě s nějakým dalším strojem. Uprostřed máte tlačítko odebírat, pokud se vám líbí moje tvorba, nechcete přicházet o další videa. Takže určitě doporučuji kliknout a moc krát mi tím pomůžete. Já vám teda ještě moc krát poděkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.